Ale kamarádka, co? To je svinstvo. Čího neba se směl. Když se chce zvracet a nejde to. Teda YouTubeko to jistí. Ježíš, já tam nejsem. To je kola. Petruška kuku. Kolu. Pijeme kolu. Není to náhoda, že uje do křáku. Kamo, taky se tam robíš? Kámo, vole, brácho. Kemo a zama. Já můj kemo a zamat. Amen. Co? Chudák. Zasměj se, fakt se nevadí. YouTube! Připadal, kdyby si pochtěla do hlavice, vole. Já nevím, co jsi udělal. Ježiš, to já jsem největší alkaš tady se hrál. Vystačí ti jedna. Chyběl. Dozu. Tome, zase, mi to podobnou do Dobré, už to ber, ať nejprve alkač. Si. Ber si to už. Tak jak